Ale Martine, když se nudíš, kreslíš si občas nějaký hovadiny? Určitě, proč to řešíme? A víš o tom, že ve středověku na to byli perfektní odborníci? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dneska řešíme... Dneska řešíme skrytá umění středověka. Řekl bych tak jednoduše řečeno, prostě to, co tak nějak známe, považujeme za správné, že existovaly krásné manuskripty, u kterých vždycky musel být mnich, který uměl psát a vykresloval každý písmenko, ale vypadá to, že občas on se nudil a z toho vznikla díla, která jako se na ně dneska podívá, že říkáš si počkat, cože, co se mu honilo hlavou, jako nehonilo hlavou, nevím. Každopádně tady jsou krásné výstřižky, mám tady dlouhý seznam jako pěkných výstřižků, na který jako budeme studovat jejich přidanou hodnotu. Ale víš co, já bych tady právě argumentoval, jakože obecně, že když se vlastně nad tím zamyslíš, a já si myslím, že my totiž strašně podle mě vnímáme sebe jako speciální, víš co, jakože to, historicky zasazený, víš co, jakože, přesně. A tady jde o to, že vlastně fakt jako zapomínáme na to, že ty lidi pravděpodobně před 200 lety, před 300 lety, před 1000 lety byli úplně stejný hovada. Jakože prostě, že tady fakt jako není důvod si myslet, že nebyli, jo. Přesně ono, jako... lidi v tu dobu nežili v nějaký jako svatým způsobem nebo něco takového. Ano, to, že měli jiný styl a jiný technologie a tak ale furt prostě ty pochody byly stejný, což právě nám ukazuje, že něco jako je digbat a meme a takové věci prostě byly, nebyl internet, takže byly lokální nebo vznikly v té hlavě a pak my je právě jsme schopni sledovat. Třeba, museli právě existovat, že jo, i inside joky, že jo, no, jasně. Ale nejhorší je, že když si vlastně vezmeš tohleto, já takhle tuhletu právě představu o tom, že takhle to bylo teda v historii a když jsi schopný jako přijmout to, že to tak bylo v historii, tak stejně je fascinující, že mnoho lidí není schopný přijmout, jo, že takhle to samý jakože vlastně mají i jiný kultury. A tím myslím jakože, že jo, jak všichni nesnášíme ISIS, nebo ISIS prostě nebo tak, je pravděpodobný, že oni mají super skvělých jako joků, mezi sebou, že jo. Jakože to není, že by žili život, který je to, jo, a že jako, že do nějaký míry bych argumentoval, jo, že jako, že jsou prostě způsoby myšlení nebo tak, jo? Že bychom naopak jako více spojili v těle věcech, kulturně obecně, jo? Takže jako zjistíme, že právě je mnohem víc těch spojitostí nakonec. Takhle, furt tam je prostě ta obecná vnitřní toho nějaká člověka se vyjadřovat jako sarkazem vnitřními joky. Já jsem teďka vzal jako samozřejmě ten ISIS jako absolutní extrém, který by to demonstroval. To jsme snad všichni pochopili, protože video sarkazmu jsme dělali. Ale ne, no tak tohle ani nebylo sarkazmus, to bylo jenom jako o tom, to neříkám, jako že bychom měli jít bombama tím joky naše, nebo tak, protože evidentně víme, jak se staví k islámským jokům, že naše, ale ještě jsem chtěl říct, že právě tohle mě fascinovalo nejvíc, když se koukneš, dokument je o irácký kapele metalový, jakože, a což je něco, co právě já jsem vůbec nepobíral, že může existovat, že jo, jako metalová kapela v Iráku, že jo, a právě tam to bylo krásně poukázané na tom, jakým těžce uprdele, prostě veškerý ty věci kolem kultury, kolem náboženství, kolem všeho a jediný, co oni chtějí, je hrát metal. Jo. A pak bylo vidět přesně to samé na těch fanoušcích, co tam byli prostě v tom Iráku. Jasně. Pak si jako člověk uvědomí, jak to je to blízko a tady bych to chtěl vidět u té historie, tak co dádě. Pojďme tady to je teda úvodní obrázek, ale abych jako, co tam vidíme, jest pes, který zákeřně útočí s kopím na zajícovi, který se na něj kouká jako what the fuck. A proti němu jede další zajíc na hlemíždi, z jehož ulity čumí lidská hlava. Co tam vidíš za vyjádření? Já si myslím, že chtěl být kreativní. Ano, čistá. Nevím, co je tady to Venus Uginis, to nevím, tady jsem schopný říct, co tam bylo, ale každopádně nevím, tady nemám u toho daný zdroj, jo. Ale tady třeba u další kresby, jednoduchý, krásný, to je Bible, anglická Bible z 13. století. Jejíž první, jakoby, jak se říká, litera? Jak je to... No prostě to první kreslený písmo, že jo, ve středověkých textech má vždycky název. A to je... To? Užíš si to. Ty jsi se do toho sám zamotal, hele. No dobrý, gratuluju. Doplníme, fajn. Nějak se mu prostě konkrétně říká. No a tady je ozdobeno rybou, která má zlomyslený výraz a nohy. Nevím, jestli tam někdo dokreslil třeba za 200 let, čeho to nebavilo, anebo jestli to byl autor, který... Nevím, je tam z toho možný... To vypadá jako stejný ghost, není? Ne, to je světlejší ghost. Vypadá nějak... Takže to vypadá jako někdo do toho měl studovat a řekl si, a tady ta pasáž je nudná. Ale ten základ vypadá jako stejný a ten zbytek nevypadá, že jo? Nebo jako víš co, že ta červená bych řekl, že ještě sedí. A taková je otázka, že by si mohl uvažovat o tom, že jako jedním ze znaků, že jo, jako Ježíšova učení je ryba, že jo? Jako, tak jsme se spojovali tím znakem, že jo, ryby, to je jako znak, že jestli tady to byl
nějaký přesně inside joke, který jakoby ukazoval na to, že to byla třeba nějaká kapitola, která něco říkala a tehdy vy někdo to čete, tak jo, jo, to je to ryba, která chodí Jan po vodě. Jan 3.17, jo, to je možný. To je spekulace, může být různý. Okay. Tady máme boj opic versus lišek, taky ze 13. století z Bible, což teda si nedokážu úplně spojit, z jaký části Bible by to mohlo být. A tak tady bych řekl, že to možná byly nějaký rody, něco měli. Tady je nějaká vlajka, ta vypadá dost britsky. Ale víš co, tak jako, zajímavý. To, když už ne britsky, ale anglicky. Sorry, no ale ne, jako Velká Británie, ne? No Velká Británie, ještě Velká, okay, dobře, okay, Velká no, Británie je ostrov, první věc. Druhá věc je... Já to nebudu říkat pokaždý. Ne, ale tady jde o to, že to muselo být v době, kdy to ještě byla jenom Anglie. No jasně, a proto mi zarazily to... tam ty, víš, ty u těch křížů jsou tady takový ty malí hajzlíci, který ukazují, že to je čistě jenom kříž, že to je něco... No ale počkej, tohle je ten anglický, no tohle no. By bylo, ale tohle by muselo být z Velš... Víš, co to je ten velský kříž, jo? Aha, protože nevím, ty máš, no, protože Union Jack se skládá z anglického kříže, z velského kříže a ze skotského kříže. Aha. Ok, takže tady to je jeden z, když je dvojitej, tak nevíme, máme tušení, je to zajímavý. No, dobře, ne. Co je... Tady si někdo vyhrál se slonem. Ano, to vypadá jako nějaký, jak se jmenuje ten, co kreslil takový ten vřískot, křik, Bangkok, jo? Munch. Jo, ok, fajn, jenom mi to připomnělo z nějakého záhadného. Ale tady, tady víš co spíš... To je taky 13. století. Ale když se na tím zamyslíš, jako, jaká byla šance, že viděl slona někdy? No, to je dobrá otázka. Jakože víš co, že prostě on vzal anatomii, která je dost jako klasická šelmovitá, bych řekl. Prej to je z Etiopie. Z Beast from Ethiopia, že to je prej jakoby... Jo, stvárení, ne, jako je to francouzská jakoby, kniha, ale je to, jako měla to znázorňovat etiopskou příšeru. Tak jako, že řekněme si upřímně, jako, bych to řekl, ty jsi schopnej podle mě nakreslit slona úplně v pohodě, protože jsem ho viděl tolikrát. Víš to, nebo jako, že znáš to, jako, aspoň víš, jak má tu viděl jsem ho a... Ne, třeba, co by si neudělal za chybu, jako v jeho případě, no. Že když si to ještě vyskrouleš tam, tak si všimni ty nohy tý šelmy, to je prostě pes, nebo něco takového, jo. Když to ta část, jo, tady ta už úplně. No jasně. Akorát, že si myslím, že ve chvíli, kdy vidíš slona jednou v životě a pak ho už nikdy neuvidíš, tak bys si řekneš, že on měl ty nohy. A nebo z vyprávění, no. Jak popíšeš prostě slona, když si v životě viděl největší zvíře, byl kůň a možná si viděl nějaký jako psa. Jako kráva, vůl, že jo, takže je docela větší. Je to dost možný. Tady jako další máme, jak mnich bojuje tyčí proti ďáblům a to mi nepřijde tak jako úplně. Ale tak to je klasika, že jo. Je to takový jako, já nevím, když to přiblížíme, jestli to bude nějak speciální. A jen tyčí, to je kij, že jo? Kijem, jo, sorry. Já jsem si klap přeložil jako, no, prostě špatně. Kijem. Ano, ano, a ten debil tak... To je jako dobře. To je spíš takový sarkastický hajzl, že? Uuuu, má ký, ježiš, co nadělám to? On má prkno s hřebíkem. Ok, počkej, co je tady to? Šnek proti rytíři. A vypadá to, že vystrč růžky znamená, že má nějaký rohy, který má bojuje. A je to zase ze 13. století iluminace. Tak jako docela dost ten Gregory 9. Ten šnek má svůj vlastní názor na gravitaci, jako úplně zcela zjevně. A on skáče evidentně, to je prostě útok vyloženě. Myslíš, že to je útok ze skoku? No jasně, ze skoku. Slavnej šnečí skok, jo? Jasně. Klasická jasně, to je. Jasně, a zase na druhou stranu kurňa, to ještě neviděl jsem film, kdybych něco takový dlouho viděl. Tyjo, líbí se mi forma toho, jak drží ten a také kij, což mi přijde jako, že zvláštní. Na rytíře, že jo? Jako na rytíře, jak proč ne, jako, ale víš to spíš, že si zvolil zrovna tuhle tu zbraně, jako, že mi přijde fascinující. Asi předpokládal, že nevím, že mu rozdrtí ulitu, přesně tak. Bude bezdomovec. To je dost možné. A tady máme zajímavé, kdy zajíci, ne, králíci, rebit je králík. On na tom nezáleží ne, to fakt většině. Okay. Takže... Nějaký Smithfield Decretals, opět zhruba 13. přelom roku 1300. A tady máme, jak se pravděpodobně králíci nebo zajíci mstí člověku. V ruce má něco jako to, ne? Jako je palcát nějaký. No je to palcát, no je to možný. No a každopádně ho spoutal a tady ten ho drží a ten ho asi umlátí. No to je za Velikonoce, víš co? To je. Jo, pomsta. To je celý. Velikonoční pomsta, ok, to je zajímavé. Ok, tady máme. Tady už se ty Velikonoce vážně zvrhly. Jako. Vážně jim to vadí, ale vážně jim to vadí, prosím vás. Velikonoce, jo, buďte ke králíkům jako obecně slušný. Podíváme se dál, hele. Kočky versus králíci. Opět tady máme nějaký lidi, kteří byli... Myslím, že to jsou zajíci, ale jak to bylo tam říkat. Bohevio, Hinu, Dba, Francie, 1302 až 1303, zajímavé.
Máme tady nějaký tábor, kde je tady král psí, který je ve stanu a s poker facem čeká, až jeho poddaní dobydou hrad bráněný králíky. Ne, jenom věž, ale to je věž, to dá jak jestli nic. Je to jenom věž, tak je to dobrý. No, jako, jo, tak možná to je zase nějaký vnitřní joke na dvě volčící strany, jako... Já nevím, no, anebo prostě si kreslíš, jako to je celý. Anebo, to je přesně jako to zajímavý, ale to je právě to nejhorší, z toho samého manuskriptu, jo. Či já si myslím, já totiž mám takovou jakože tu hypotézu ohledně co týče umění, aha. Jo, nebo jako, já jsem to nikdy totiž negooglil, jestli to je ta hypotéza je obecná, nebo tak, ale prostě já jsem přesvědčený o tom, že prostě v době, kdy se tohle dělo, že jo, tak jsi dostal přístup k papíru, tak když jsi byl nějaký kněží, anebo když jsi byl bohatý, že jo. Jasně, no. Což znamená, že umění, jakože realisticky, talentovaný člověk mohl být. Zase talentovaný člověk musel být buď kněží, nebo být bohatý, aby jasně, mohl jasně. Vlastně udělat nějaký prostředky umění. Prostředky a vzdělání k tomu. Takže víš co, takže prostě zachovali se jenom hovadiny, které v těle těch lidí. A to je zároveň, proč dneska je takový jakože problém, co týče umění, že jak vypadá, tak je prostě čistě ten, že až moc talentovaných lidí se může dostat k normálnímu kreslení, což znamená, že to nedělá speciální, že? Jasně. Fotorealističnost jasně. A tak. Jasně. To už jsme tak někdy nakousli. Jasně, no. Tady máme kniha Hodin, 14. století Anglie. Ano. Jako preclík, no, dobrá, opičí hlava na jakémsi kopitech divných. Hydrověci s preclíkem. Jako, ale zdá se mi to, že to je nedokreslený jako z velké části. Jo, myslím, že tady ještě mělo pokračovat. Jo, jako asi. Co, mělo asi. Už někdo vyrušil, že jako, co se tam fláká, že Ignáci. Jasně, a ne, tohle to je z Bible, to je výjev. Moje vlastní interpretace, tyjo, je to jasný, jasný, to je Ježíš, kdyby byl kočka. Tady to, prosím vás, to je ano, středověký bestiář. To jako a kočky prostě chovají myši? A tady vidíš perfektně, jo? Že tohle je takový ten případ, kdy, jak jsem říkal, jenom nějaký lidi se dostali k papíru, jenom nějaký lidi se dostali k tomu kreslení. Tady prostě vidíš, že chybí ten talent. Jo? Jakože ten člověk, co to kreslil, jako evidentně talentovaný nebyl, ale prostě dostal se k tomu, že jo? A tady už vidíš, že... A teďka tam vidíš toho talentovanýho rolníka, jak víš co, viděl nějakou tu Bibli, říkáš, ty, já už na tomhle obrázku vidím inspiraci Tweetyho a Silvestra, jo? Jo, takže teď jsme našli tu prvotní inspiraci. Ale jako přijde mi to taky dost ladovský, jako ne? Jo, ano, tady ta část mi přišla taková, i když on ten vypadal jako Mikešovský, co? Jako je to dost ladovský. Zvláštní, no. Ladovský obrázek má původ tady v tom. Takon zvláštní, co tady najdeme. Naštvaný šéf, kuchař s velkým nožem, dobře, 13.35. Chtěl dostat přidáno, nebo asi. Mu kritizuje kuchyni? Ne, to je to. Je to babice, nebo který z nich to je? Tyhle? Ramsay, Gordon Ramsay, Hell's Kitchen. Já si právě myslím, no, jaká Hell's Kitchen. Okay. Tamhle ten se radši věnuje tomu svýmu. Jak si myslíte, že když tady někdo předělává, aby se podobal Ramsay ve 13. století? Tyhle. Už byly jak show. Si to uvařil ty tuřiny, s těma tuřinama nenakrmil ani svýho psa? Který ten pes tady mimochodem asi leží. No, to tak vypadá, no, bude zase králík nějakej, to. Ale má malý uši, to, co to je? Divná čivava věc. To vypadá, čivava, jako opravdě. Aspoň vidíte jejich původní. Nepředpokládám, že to je čivava. Ano, tady máme akorát okřídlenou opic, ne okřídlená, je to opice, která zabíjí... No, má kapy, jo. Planeta opic, co? Původní možná. Inspirace z planety opic, bych řekl. Není tady dejte. Jo. Zajímavý, penis monster. To je pěkný. Podíváme se na nějaký popis. Decretum Gratiani. Dobře, 1340. Zelený penis. Zelený, ochlupený drakopenis. Ale na něm jde. S vytaženými, jak to říct, ňadry žena. Otázkou je... Co... Nevím, jestli se ženy ňadra vytahují, ale... No, ona je má takový zvláštní. A já nějakou... Nehádám se, jsou zvláštní, ale... Zajímavá kresba, zajímavě, co to popisuje jakoby kolem, to si bohužel tady se neříká, stalo by to za to zjistit. Co pak tam má, Wolves of... No, ale jako já teda doufám, že se podobným způsobem nezachovají jako moje kresby. Jako, protože já mám podobný úrovně. Podobný úrovně, ok, tak se zanechá budoucím generacím něco jako takovýhleho, kde tady dochází ke hře v šach. Evidentně se tady nadšená jakoby debata na obou stranách podporujou a tady pán vedle na to má svůj vlastní názor. Dobrý, jako já jsem nadšený z těchto tohleto umění. Je toho mnohem víc, my vám samozřejmě dáme link do popisku. Rozhodně všechno krásný, jako penisový strom. Úžasná věc, jako abyste se pobavili a našli si vlastní jakoby, výsledky. No. A proč tohle řešíme, prosím tě? No právě proto, že kdybychom si náhodou mysleli, že něco jako mýmy a jakoby moderní styly komunikace jsou jako...
aktuální, tak ne, moderní. Prostě byli jsme lidi a vždycky lidi budeme, akorát jsme tomu využívali své vlastní výrazové prostředky a občas stojí za to poučit se a třeba se inspirovat, jo, když budete něco kreslit do sešitu nebo takhle, tak najdete inspiraci už 700 let zpátky, to je myslím, to je jako historii, že někdy přichytí tě učitelka při kreslení, víš co, jako a to je. Ale paní profesorko, 13. století. To je anglická Bible, jste mi vzdělaná. Dobrý, jo. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.